Ahoj, vítám vás dnes mimořádně z mapy Schwarze Pumpe 1988 u pozvánky na tradiční sobotní livestream na kanále JZD Spálov. Pokud neznáte kanál JZD Spálov, určitě najděte na YouTube, případně dejte odběr, ať vás upozorní příchozí video. Aktuálně streamujeme každou sobotu, do toho je i několik mimořádných streamů přes týden. Další stream bude tedy a pozvánka je na sobotu 27. června ve 21 hodin, kdy nás čekají nějaké podzimní práce. Kdo nezná server JZD Spálov a nezná streamy, tak víte, že hrajeme Seasons mod, hrajeme se starší technikou, schází se nás 5 a více, takže očekávám, že i v sobotu bude hojná účast. Uvidíte v akci několik strojů právě na této parádní mapě Schwarze Pumpe 1988, kterou máme upravenou, máme ji přeloženou do češtiny, nebo takový československiny, já tomu říkám. Takže určitě zajímavá mapa, zajímavé stroje. Můžete celou dobu vlastně vpravo nahoře vidět fotografie přímo ze hry. Hrajeme se starší technikou, kdo nezná, Zetory, Forgerichty a tak dále. Takže všechny zvu na sobotu 27. června. Určitě zapojte se třeba i v chatu, dozvíte se plno zajímavých informací. Stream je celý komentovaný. Předseda Kubert, případně já mu pomáhám, komentujeme celý stream, odpovídáme na otázky na chatu, máme i vlastního moderátora chatu, který dává do chatu odkazy na různé módy, když někdo potřebuje a tak dále. Takže myslím si, že ten stream máme už na nějaké úrovni, každý týden se snažíme vylepšovat, přidávat další a další věci, takže určitě i tento týden tam bude nějaká novinka. Takže všechny zvu, všechny své fanoušky zvu i na kanál JZD Spálov a na livestream, který se uskuteční, opakuje 27. června v 21 hodin. No a na závěr ještě znělka právě JZD Spálov i s nějakou ukázkou práce. Takže já se na vás budu v sobotu večer těšit a mějte se pěkně. Čau.